Čus lidi, já jsem Monos a já jsem takový prostě zkráceně, jak bych řekl, um, ten soutěž o tu postavu. Mohli jste vidět video, jako to bylo spíš jako video, co tam mám za věci. A teď teda vidíte video, jako kde to přímo říkám, budete mít určitě, teď bude, uvidíte na obrazovce podmínky. Takže to, musí, musí mít, musíte, mít u mě odběr, like u tohoto videa a napsat teda do komentářů soutěžím s z e. Soutěž bude vyhlášena, ještě nevím kdy, ale určitě bude. Nevím, to rozhodně nějaký fake, z forka dál letáče budu a nezapomeňte sdílet můj kanál a to bude třeba čím víc odběratelů a čím jakoby to rychleji odběratelů nabidou, tím rychleji bude vyhlášena soutěž. Takže si s tím se monos. čus!